Jmenuji se Bára Englišová a jsem autorkou knihy Detoxikuj život. Tuto knihu vnímám jako takové dveře, které vedou do světa vašich snů. To znamená do světa, kde žijete takový život, po kterém toužíte, kde děláte věci, které opravdu dělat chcete, kde vás nikdo neponižuje, nikdo nevykořisťuje a kde se nesnažíte nadměrnou pomocí získat z lidí nějaký pocit vděčnosti nebo něčeho podobného. Touto knížkou vás zvu do světa, kde můžete opravdu vytvářet životní scénář, který se vám bude líbit, který s vámi bude v souladu. A odpovím vám na otázky, jak to dělat, abyste to dokázali úplně jednoduše, postupně a konkrétně začlenit do svého života. Pokud nemáte rádi balast a verbální omáčku, protože to je na internetu opravdu spousta, pokud máte chuť jít přímo k věci, tak budu moc ráda, když si knížku u mě objednáte a hlavně mi napíšete zpětnou vazbu, co vám dala, co vám přinesla a jak se vám líbila. Budu se moc těšit a mějte se krásně.